Dopravní podnik hlavního města Prahy se v rámci metropole řadí k výrazným odběratelům energií a paliv. Dopravní systém, který provozuje, je každodenně závislý na obrovském množství energie. Pokud se tedy v současné době řeší problematika energetických úspor a ekologičtější přístup k využívání zdrojů, pak je to i důležitým tématem právě pro dopravní podnik, který z hlediska množství spotřebovávané energie má na možnostech řešení výrazný podíl. Výměna eskalátorů za energeticky méně náročné byla právě jednou z těchto inovací, které jsou financovány z prostředků evropských fondů. Jsem Aneta Řehková, tisková mluvčí dopravního podniku hlavního města Prahy. Dopravní podnik v loňském roce uskutečnil modernizaci stanice metra Anděl, kde například byly vyměněny 3 eskalátory. Za tuto modernizaci jsme rádi, jelikož eskalátory odpovídají současným bezpečnostním standardům a zároveň se nám i sníží provozní náklady. Dopravní infrastruktura je důležitou součástí každodenního života Pražanů. Nesmíme tedy opomenout, jak významné změny je třeba dosáhnout a jak zásadní bude její pozitivní dopad na zdravý život města. Tento projekt byl realizován za přispění Pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pól růstu České republiky.